Jo, vítám vás u prvního draftu, který nahrávám na svém kanálu. Je to draft nový edice Murders at Karlov Manor, nebo jak se to jmenuje. Je to úplně můj první draft, to znamená, neznám žádný strategie, které jsou v téhle edici. Karty jsem všechny ani nečet, jenom vím, jaké jsou v té edici schopnosti. A vím, že tady takovýhle tyhle drafty nemají úplně takovou edukační úlohu nebo jako takový efekt. Ale stejně jsem se rozhodl ten draft natočit právě proto, abych vám ukázal, jak funguje draftování, když vlastně je to váš úplně první draft v tom formátu. Ono to totiž nemusí být vždycky úplně na začátku té edice, že nevíte prostě do čeho jdete, jaký jsou dobrý strategie. Točil jsem o tom video, který dám do popisku, a v takovýchhle situacích se totiž uplatní strategie toho brát balík s dobrou křivkou, s bytostma a removalem. To je jako taková obecná rada, kterou se dá řídit, než se trochu tu edici naučíte. A hnedka na začátek vemu Ráro. Vypadá, no, jako prostě dobrá lítačka. Nevím, jestli je dobrá modrozelená, ale jako podle těch statistik, tak tohle je fakt jako dobrá karta. A to je jedna z věcí, co byste měli dělat, tak brát silné bytosti a dobrý zabíjení a řešit manovou křivku hlavně. Ale to se dá začíná řešit až v pozdější fázi toho draftu, abyste měli dost dvojdropů a tak. Takže proto jako dobrou bytost většinou poznáte podle toho, že má nějaké dobré schopnosti, podle poměru k mana kostu má dobré statistiky a ještě další schopnosti. Nebudu ani číst všechny karty tady v té edici, protože mi přijde, jako, že to je prostě zdržování toho. Jako fakt nevím, co dělají, takže vždycky se budu dívat na ty účka Ankomony a Rára, protože vidíte, že toho času není moc. Jo, třeba tím, že jsem vzal modrozelenou kartu, tak teďka pro mě je priorita hrát modrozelené karty, ale vemu klidně tady tu zemi, a to z toho důvodu ne, že bych si myslel, že je nějak dobrá, ale přes... No, je možný, že budu třeba splashovat, i když to nedoporučuju. A z těch ostatních karet tam nebylo nic, co by mě jako přesvědčilo, že bych to chtěl vzít. Tady jako v tomhle boosteru asi nejlepší karta je šok, protože v téhle edici existuje morf, nebo lépe řečeno teda disguise, nová varianta morfu, vylepšený. A tohle je věc, která ty bytosti, které jsou většinou dobrý, ty, které mají ten disguise, to jsem tak koukal, tak to je prostě dobrý zabíjení. Já se podívám, co je tady. Jo, to jsou, no, jako nevidím tady nic extra dobrýho, co bych chtěl vzít přes ten šok. Tady na začátku fakt jako nemusím se držet toho prvního piku, který jsem vzal, když je třeba dvoubarevný ještě. I když bych rád tu kartu hrál, ale prostě radši budu brát vždycky nejlepší kartu v tom boostru, aspoň v těch prvních pikách. Ale zároveň samozřejmě platí, že větší hodnotu pro mě mají karty, které mi umožňují hrát to, co už mám nazbíraného za ty silné karty. Takže tady v tom případě modrý a zelený. Tady nejlíp vypadá asi tohle, ale nevím, jestli kvůli tomu chci do další barvy. Jo, tenhle je super. No, takže tady... To jsem vzít nechtěl. Jako ten draft je takovej dost o tom, jak se to snažím ještě komentovat, tak je těžký se podívat na ty karty a vidět, co se děje, co bych měl brát. Jako tady je evidentní, že nechodí zelená a ani moc nechodí modrá, takže je otázka, nakolik budu hrát tohle. Ale pořád tady chodí aspoň ta červená, kde třeba tady ten se dá hrát v červeném i černém balíku a nevypadá úplně špatně, tak toho klidně vzít můžu. Tady ten by byl v té zelený, nebo tady je bytost, která umí splashovat, ale radši budu brát věci, které mají nějaký efekt. A vypadá to, že ta černo-červená, že to nikdo moc nebere, jak už předtím šel ten dvojdrop. A
Tady to je třeba prostě klasický zabíjení, je vidět, že to je efektivní karta, prostě je to zabíjení s výhodou, je to sice sorcery, ale zničí to jakoukoliv bytost a může to ještě vaši posílit, což je super, ale je tady pak i tady ten, který mi přijde, že to je fakt jako dobrá karta, navíc mě neomezuje v tom, že bych hrál tu černo-červenou. Zatím, i když tady to je černo-červená karta a tady to modro-červená, tak obě jdou hrát v tom modro-zeleném balíku úplně v pohodě. Právě díky tomu, že mají ten disguise za tu hybridní manu. Takže tady to jsou karty, které na začátku toho draftu vám poskytnou velkou flexibilitu, protože ho můžete hrát vlastně v různých barevných kombinacích. Tady to... Jako tady bych radši bral nějaký dobrý bytosti nebo něco, ale vemu tady toho přebarvovače many, protože je možný, že ten draft úplně první se mi pokazí natolik, že budu hrát více barevný balík. Jo, tady to zase vypadá, že ta modrá chodí. Nebo chodí. Tady třeba tady ta lítačka mi přijde fakt super, se otočí, lízne kartu, takže to si vezmu. A pořád je ta modro, třeba modro červená, modro zelená, pořád je ve hře. Jako ta bílá vypadá v tady té edici celkem dobře, ale nevím, jako nejsou to až natolik silné karty, u kterých bych si jako řekl, že kvůli ním chci opustit třeba tu červenou nebo tu modrou, kterou už mám nějak nabranou. Budu brát prostě, tady to asi budu hrát vždycky, když je to špatná karta celkem, že má obranu jedna, že se to vymění s čímkoliv. Takovýhle combat triky mi nepřijdou moc dobrý, když nedávají indestructible nebo nevracejí tu bytost do hry, protože prostě vyměníte bytost za soupeřovou a jo, tak tady to jo. Možná ještě zvážím tu černo-červenou, protože když obejde stůl tady to a tady ten mi přijde taky dobrý, tak je pořád v pořádku to ty barvy prohodit. Tady ten není špatný, vlastně zaútočí a lízne kartu skoro, tak nějak. Nefmizet, to jo, ten je super, akorát pětibarevná karta není asi úplně ideální, tady to je dobrý, jsem schopný nějakého self-millu. Co se týká modrý a zelený, který bych rád hrál, tak tady nic není, ale je tady Murder, takže karta, kterou kdybych hrál černou, taky budu hrát určitě. Tak tu vemu a asi uvidím, jak bude hodně otevřená ta černo-červená třeba. Tady další. A co se týká equipmentu, tak tady ten je třeba fajn, že má disguise aspoň. Takže když se otočí v kombatu, tak jak můžete bloknout, otočit to, udělat toho equipment, takže to neumře, což je dobrý. No, třeba tady to taky není špatný zabíjení, protože když už máte, můžete zaplatit ten collect evidence, to znamená odstranit kastinko z 6 z hrobu, tak už to stojí jenom 2 many, posílí to bytost a dá damage podle její síly do nějaký soupeřovi. Ale vypadá to, že tady ta zelená až tolik nechodí. Tady to vypadá celkem silně, protože ty karty, které dělají 2 za 1, tak jsou celkem efektivní. Jde o to, že když mám artefakt, ten v těle edici, to jsou i ve formě klůček, a nebo bytost nějakou horší, nebo nějakou, která má na sobě něco, co jí znevýhodně v kombatu, tak to soupeři zabije přímo bytost, takže to si vemu a vypadá to, že budu hrát tu černou. A teďka už jsme ve druhém boostru, takže se vyplatí podívat se už i na tu manovou křivku, abych věděl, jak jsem na tom. Jo, tohle. Tady to mi přijde celkem v pohodě.
Protože jednak je to dobrá agresivní bytost, sice nemůže blokovat v prvním kole, ale když ji potom v late game otočím, tak mi to umožní vyhrát i hru, která je třeba nějak zablokovaná. To znamená, že bytost má už ty damage nedám, ale tady tím jo, tak což mi přijde dobrý. Takovýhle karty většinou nejsou úplně dobrý, protože vlastně neovlivňují situaci na stole, ale časem se může ukázat, že v té edici mají svoje opodstatnění. Tady ten je dobrý z Collect Evidence nebo s nějakým vracením z hrobu. Co se týká těch dalších, tak tady ten je v černý celkem dobrý. Tady to nevím, co dělá. Jo, to je, že to zničí nějakou bytost, která dostala damage, což mi nepřijde asi úplně ideálně, ale zase, když se to otočí, tak je to fakt jako dobrá bytost. No. Tady to je karta, která vyloženě úplně jako neovlivňuje board, takže není dobrý ji úplně na začátku toho formátu brát, když jako nevím, jak ty hry budou vlastně vypadat, jestli tady to prostě za 5 man ztratím 2 životy, přeskočím svoje kolo, si celý znu 2 karty a pak můžu soupeřovi ty životy zase ubírat, ale není to nic extra dobrýho. Tak. No, zahazování z ruky taky není úplně jako ideální. Tady něco do té modrý. Jako vypadá to, že modrozelenou hrát nebudu. A budu v té černý. No, tady to jsou takový ty dražší, panově náročnější bytosti, který se stejně nezahrál. Tady je do komba ten outfitter s tím magnify glásem. Ale to je spíš jako věc, kterou hrát určitě nebudu. Tady ten mi přijde dobrý. Ten mi přijde fakt jako dobrý, protože je to bytost za 2 mana 1/3 flying, jako není úplně dobrý, ale když ho odstraníte z hrobu, tak vyrobíte 2 lítačky. No, tady je třeba právě vracení z hrobu, který může nahrazovat vlastně nějaký vaše bytosti. Ty equipmenty jako obecně až úplně tak dobrý nejsou. Tady to můžu vyzkoušet. Ne, tady je ta lítačka černá. A tady je fakt jako dobrý, že můžete ignorovat ten mana cost do jisté míry u těch bytostí, které mají disguise a ještě mají navíc takovou dobrou schopnost, když je otočíte, že chcete stejně vždycky udělat ten disguise, takže to je jako parádní. No, tady není nic. Jo, tady to za 4 many 2, 2, 2 je celkem dobrý. Jedna sice nemůže blokovat, ale to, co se dá dělat. Jinak z těch ostatních. No, tady ta jeho schopnost je dost pomalá na to, že ty žetonky si může dávat jenom, když pak nemůže blokovat. Takže to není jako úplně ideální, že se pak s ničím nevymění. Pak tady jsou nějaké karty, které hrát nemůžu. A nějaký dráček. Vždycky, když vidíte draka, tak je dobrý zpozornit. Tak tenhle je zrovna dost přísný. Že když dáte damage soupeři, tak mu zabijete všechny bytosti. To je dobrý. Už teďka mi je jasný, že nebudu hrát, nebo takhle, že budu hrát modro, ne modro, že budu hrát černo-červenou. Ono v začátcích té edice to často ta černo-červená je, protože to je právě barevná kombinace, která nabízí zabíjení a nějakou dobrou agresivní křivku těch bytostí, takže vůbec se nedivte tomu, když některé vaše první balíky budou právě třeba černo-červený. Jo, zároveň tady tu zemi budu asi hrát na tu červenou. Může mi někdy totiž dost i pomoct v tom, že můžu zahrát tady ty karty bez toho, abych je musel disguisovat, což se může někdy hodit. A tady další Murder. No třeba tady to je karta, která je sice 2/1, ale v některé edici je super, ale v některé je úplně nehratelná. A já teďka asi nejsem úplně jistý, jaká je tady ta edice, takže ji radši brát nebudu, vemu něco, co vím, že je jako prostě dobrý tady to zabíjení. 4 mana 1/1 indestructible. Takový pomalý lízání karet.
Ale jako není to špatný, no. Těžko říct. Super to musí blokovat dvěma. Se do něj může dát nějaký damage. Jako není špatný na začátku brát třeba karty, ale tady to brát nebudu. To se radši vemu. A další zabení. Jako když u té karty nevím, tak taky třeba nevezmu takhle na začátku. Ale samozřejmě záleží, protože jestli vaším cílem fakt jako vyzkoušet ty karty, kor třeba Rara nebo Uncommony, kterých třeba nemáte tolik, nebo nemáte takovou šanci si je zahrát, tak je to otázka, jestli je brát nebo nebrát. A tohle není špatný, když blokne nějakou velkou bytost, tak ještě lízne kartu v podstatě. Tady tu zemi, jako když je off color, tak asi dá se hrát určitě taky, ale tak tady to je vlastně xový lízání x karet ze soupeřova balíku, což je, ale mu tady uvidíme, kolikrát Mordr je až příliš v balíku. Už jich mám 5, víc jich snad asi mít nebudu. Ale uvidíme, jestli 5 je moc, za mě je to pořád v pohodě. Tady ty equipmenty, které se dají obětovat, tak nevypadají úplně až tak špatně. Tady combat trick za 3 many je už na můj vkus až příliš manově náročný. Jinak co se týká toho, že neberu ty třeba 5-manový, 6-manový karty, tak je to hlavně z toho důvodu, že já vlastně ty efekty tady těch drahých karet mám v tom, že tady mám ty disguise věci, které vlastně stojí o 3 many víc plus ten jejich kost, takže ten efekt těch silnějších manově náročných karet můžu v pozdější fázi hry vlastně nahradit tím, že udělám silnější efekt z těch karet, který tady mám. Tak, teďka jsem stavěl ten balík tak, abych měl nějakou rozumnou manovou křivku. Ono je to, jako když tu edici znáte, tak ten balík postavíte vlastně úplně v pohodě během toho draftování. Ale když tu edici neznáte, tak prostě ty karty naberete a nějak jako to pak musíte takhle stavět. Jako kdyby to byl normálně formát, tak teďka už vlastně mám vybraných a znal jsem ty karty, jak už bych měl vybraných těch 40 hratelných karet, ale neznám to, takže se tady podívám na to, co budu hrát. Tady to asi vracení bytostí z hrobu nepotřebuju. Tady tu ságu, pokud tam nemám, no tam mi přijde, jakože není úplně ideální, tady 5 zabíjení a zbytek budou bytosti. Tady ten one drop má sice formu evasion nějakou, ale no nepřijde mi, jako zlepšuje draw, ale nepřijde mi úplně nějak super. Tady ten je vlastně za 3 many 2-2 a za 6 man se otočí s dobrým efektem, ale hrát ho nechci. A co se týká těch ostatních karet, tak tady na konci té křivky, tak tady toho budu vždycky hrát většinou za ty 3, ale jako můžu ho zahrát i za těch 5. Je dobrý, že to je vlastně 2 za 1, když se to povede. Tady ten zabíjí bytost. A tenhle je super, že dělá token, který ho pak můžu obětovat tady do toho. Tohle je nějaký token. Tady, jelikož nemám prakticky žádný to collect evidence, tak tady to úplně není dobrý, že to nic nedělá. Jo, tenhle je super, tady toho jsem se ani nestihl přečíst, co dělá. No, tady ten suspect je dobrý, když jste agresivní, protože jako ten menis je dobrý a vlastně ta bytost nemůže blokovat, takže jako do obrany to vlastně si zničíte obránce, takže ale tady v tom balíku, který má zabíjení a tu obranu nemusí řešit až tolik těma bytostma, a mi přijde, tak je úplně v pohodě asi tam tohodle hrát. Protože když chcete útočit, tak ten menis je dobrý, navíc to pak ještě zlepšuje draw. Co je tady ten Flying Lifelink, to není špatný, no, za 2 many.
A ten dokáže dost otočit damage race, takže toho tam nechám. Určitě nebudu hrát tohodle, protože jedna tři schopností, která není relevantní v tomhle balíku, tak je špatný. Klidně můžu ještě odendat nějaký dvojdrop. Tady ten mi přijde jako je dost podezřelej. Asi nejhorší. No, jako jediný kombo je s tím, že suspect na něj můžu dát tímhle, abych za 3 many to vlastně nic neudělá. Jenom si dá menis. Ale jednoho bych tam mohl dát, abych ho vyzkoušel. Určitě nebudu hrát ostrovy a nebudu hrát pláně. Protože chci hrát jenom dvojbarvu. S tím, že to vypadá... Jako ona ta manová základna, to je další věc. Většinou těch dvoubarevných balíků, který jsou do začátku určitě dobrý, tak je vždycky 9-7, když nemáte nějakou náhodu, nějakou zemi, která může dávat obě many. A to, kterou barvu zvolíte víckrát, tak je většinou podle toho, jak brzy ji potřebujete, a pak hlavně si tam máte věci přes 2 many té barvy, jako já tady mám 5x ten Murder, mám tady věci, které se flipují vlastně za 2 černý, takže určitě v mém případě je lepší hrát větší počet těch černých man. Jo, vlastně všechno, co tady něco dělá, tak je za ty černý. Jako tady je teďka otázka, kterou kartu z toho vyřadit. Asi dám pryč tuhle, že stojí 4 many, tak ty nechám radši tu levnější křivku a pustím se do toho, takže se těším v prvním zápasu. Tak vás vítám u prvního zápasu, je to moje první hra s kartama z nové edice. Balík, který mám, tak je vlastně prototyp toho, jak by ten balík měl ideálně vypadat, nebo respektive ideálně vypadat v těch prvních týdnech, kdy potřebujete prostě bytosti mít nějakou rozumnou křivku, což v téhle edici jako budou určitě důležitější dvojdropy než trojdropy, protože ten trojdrop nahradíte vždycky tím morfem nebo tím tou disguise bytostí. A tím pádem ten trojdrop vždycky mít budete, jako v té křivce. Tady potřebuji nalíst třetí zemi, takže tu kartu dám dolů určitě. Tady je vidět, že ty bytosti s obranou 1 třeba v téhle edici nemusí být úplně dobrý, protože tohle vypadá jako jedna z nejlepších pílech common. A pak hodně bytostí tam dělá i tokeny nějakým způsobem. Co to dělá tady to? No, soupeř hraje nějaký dobrý detektivní agro, tak já budu hrát bytosti, který jsou prostě velký, a když to soupeř bude double blokovat, tak budu mít připravený zabíjení. Jo, třeba tady ta 1-4 bytost vypadá v tom formátu fakt dobře, jestli tam budou nějaký 2 jedničky a takový. Teď bych mohl zahrát menis, ale nechci hrát nic před útokem, protože soupeř může mít nějaký trik. Tak radši budu mít ten Murder připravený. Blokne 2, tak za 2 to klidně rád vyměním určitě. Jo, třeba tady vidíte, že vracení do ruky je jako situační kouzlo. V některých situacích je to dobrý, v jiných to úplně dobrý není. A to hlavně z toho důvodu, že vlastně teďka soupeř zahrál kartu, sice si udělal ten surveil, ale vlastně nic jako nevyřešil, co se děje na stole. Že pořád tam mám tu 3-3 bytost, on tím jako nic nezískal, nedal mi žádný damage, jenom mě zpomalil, ale jestli ta hra se bude rozhodovat o tom, kdo bude mít víc věcí. No, teď by se mi fakt hodilo mít tu červenou manu, ale to se nedá nic dělat. Protože tu lítačku můžu zabít tímhle. Jsem zvědavý, jestli když zautočím, tak jestli to blokne tady tím, ale myslím si, že by mohl. Meny zdávat nebudu, protože by to bloknul těma 2 a přišel bych zbytečně tady od toho, že by věděl, že nic nemůžu zahrát. Tady to bude hrozně pomalý, ale je tam šance, že si líznu
po tom otočení tu mountainu, takže budu moct hrát dvě kouzla za kolo. Ono v limited je hodně důležitý, když se dostanete do situace, kdy už můžete zahrát dvě karty za kolo, zatímco soupeř hraje jenom jednu kartu. Tak pak ho můžete přečíslit. Pak je třeba dobrý i tady to vracení do ruky, že tím získáte to tempo a tu pozici na stole. Tak, teďka by mě zajímalo, jestli, co soupeř provede, ale otáčet ho nebudu, i když bych mohl vyložit zemi. Protože si soupeř zautočí jenom tím griffinem, tak to budu blokovat tou 1-4, tady to dělá jenom jako sorcery, to posilování. Tady to je třeba dobrá bytost za 3 many. Je to sice 1-1, ale jsou to vlastně dvě karty v jednom. To jo, si mám všechno, tak to bude mít vybavený detektivy. Tady to mi třeba přijde víc vtipný než dobrý. Protože ty karty, který to hledá, tak jo, tak má jenom jednu. Plus 1, plus 2. Teďka uvidím, co provede. Jo, je na něm sympatický, že se nebojí. Vlastně tady ty morfity nebo ty disguised karty ty hře dávají takový pěkný efekt, že soupeř jako neví, co může čekat. I když v téhle edici ty disguised karty na 3 manách nedokážou jako zabíjet nějaký bytosti s obranou 2 bez toho, aby se s nima vyměnili, takže tady on mohl být celkem v klidu, že se mu nemůže nic stát. No tady sice mám hodně karet, ale jsem pozadu, protože jsem měl málo těch man, takže soupeř má pěkně vybudovaný ten board, ještě navíc může zvětšovat své bytosti díky tady tomu. A prostě ty moje karty ještě navíc stojí prostě tady. Tato je dobrá jenom do útoku a ty ostatní stojí prostě třeba 5 man na to, abych je použil. No. Takže ta situace pro mě není vůbec dobrá, ale díky tomu, že mám tolik toho zabíjení, tak se můžu zbavovat těch věcí, které do mě můžou útočit, jako jsou ty lítačky obě. Být celkem ještě pořád ve hře. No tady tím, že má samý detektivy, tak tohle je docela dost relevantní abilita, že dává vlastně dva do útoku a vigilance nějakému detektivovi. Ale pořád to jako nic neřeší, protože mám tu 1-4 lítačku, která může blokovat. No tady jako teď je jako jasně vidět, že vlastně v limited ty se to celý točí kolem bytostí, kdy oba hráči hrajou bytosti. Tady ten útok je dost takový podezřelej, jestli to chci vyměnit za tu 2-1, tak asi v pohodě. Ale má určitě nějaký trik a právě proto je dobrý to. Jo, to. To instantní zabíjení, že vlastně on zahrál trik, sice si tam nechal nějakou dobrou kartu, ale já si tady toho radši nechám, protože ta jeho hodnota je v tom, že pořád může blokovat tady toho, když mu náhodou nedá ten equip a prostě jakoukoliv bytost s tou 2-2. Nebo s dvojkou do obrany. Ale teď si potřebuji zbavit ty lítačky, protože už mám docela málo životu, i když nějaký si můžu vrátit tady tím. No, ale stejně chci, abych se ty lítačky zbavil. Taky radši se jí zbavím hnedka, protože tady není na co čekat. Stejně, když bych to nezahrál, tak soupeř ví, že to hrát můžu a nebude na něj ekvipovat třeba tady to, dá to na nějakou jinou bytost. A protože mým cílem teďka je mít dobrou obranu nebo vybudovanou nějakou obranu, tu situaci stabilizovat na stole, tak to zabiju hnedka, no.
jako tady zvláštní útok. Jako musím tady to určitě měnit. Tady je vidět, jako, že ty enchantmenty nabitosti aury obecně nejsou moc dobrý, když tady ta líže kartu a pokud v podstatě líže kartu, tak tak i tak prostě tu kartu zpátky nezískal, vlastně přišel o dvě karty v jednom, tím, že dal tu auru a ta bytost mu umřela. No. No a teďka zahraju dva morfy, bo dva disguise bytosti, no, tím, jak byl ten morf v té edici a s tím, že jednu klidně za to vyměním, když tím bude útočit. Takže já útočit nechci, protože chci měnit tady to za toho jeho útočníka. On teďka neví, která z těch bytostí je ta 1-4 lítačka. A i když jsou teda obě, tak teďka neví prostě, kterou z nich jsem zahrál a kterou vlastně mu tam dám do toho bloku, když teďka zaútočí. Špatný. Jako ta bílo-modrá vypadá celkem dobře, protože je tam hodně synergií, ale nevím, nakolik jsou dobrý třeba ty jiné barvy. Nakolik, že v bílý nějaký removal určitě je, v modrý to vracení do ruky. Jako vidět, soupeř zahrál vlastně dvě ty vracení do ruky, ale nic moc jako to vlastně neudělalo v podstatě. No. Ten je. A teďka zahraju tohodle, abych mohl útočit tím morfem. A to z toho důvodu, protože chci využívat ten surveil, což teďka v tady té pozdní fázi hry je jako veliká výhoda, protože si vlastně nastavím vždycky na vršek to, co potřebuju. Nebudu si lízat země, klidně to můžu rovnou líznout, právě když můžu využít to klu. Jo, a tady se ukazuje, že vlastně já v tom balíku nemám pěti dropy, nebo mám jich maličko, nebo ty dražší manově náročné karty. Ale tím, že tam je hodně těch věcí, které mají ten disguise a mají nějakou dobrou schopnost, když se otočej, případně jsou tam i to klů, tak i přesto mám pořád co dělat v té pozdější fázi hry. Jo, jako samozřejmě pak tam vykládám dva dvojky nebo prostě nějaký menší bytosti, které jsou pak 1-4 nebo 2-1 nebo tady 3-2. A kdyby soupeři vložil 6-6, tak to musím blokovat prostě dvěma nebo se toho nějak zbavit. Ale jinak to je prostě... jako dobrý, že tu late game takhle můžu zvládat, i když vlastně žádnou late game nemám teďka. No, to blokovat to nechci. Před životu mám pořád dost a nějaký si ještě přidám tady tím. A ta karta dělá co? Jo, to mi tu bytost rovnou zamíchá, tak to je dost nepříjemný. Takže tím pádem jako určitě jako tady třeba ten lifelink je dobrý, když to dám tady na toho, on dá vlastně ty damage a ještě ten disguise provede. Ale já radši zaútočím vším, bych soupeři ukázal, že by taky měl začít něco dělat. Udělám ten surveil, abych věděl, co se bude dít. A potom uvidím. Tady u toho jako chci využít ten lifelink, protože mi to přidá vlastně jedno kolo života proti tady tomu. A no, to nepotřebuju. No, takže tohle otočím, přidám si tím tři životy tady za toho a za pět man vyložím bez disguisu tady toho informanta, který se dokáže vyměnit s tím soupeřovým vylepšeným detektivem. Jo, tady to můj 5 drop, který vlastně jako největší bytost v mém balíku, kromě toho draka. A to jako ten suspekt není špatná schopnost, když na to tak koukám. Přeprávě v situaci, kdy on, jako že se to, je to dobrý v tom damage race.
Three Armor Artifacts. To nemá. No, teďka už ho blokovat budu. Takže ho můžu dorazit tou jeho schopností. Teďka ta situace vypadá poměrně dobře pro mě už. Protože tady to nic nedělá. A mám víc bytostí, mám zabíjení. Tady tím si můžu líznout ještě kartu. Tady tím si můžu líznout kartu. Asi v pohodě. Že soupeři, když nevyloží dvě bytosti teďka, tak díky tomu, že mám to zabíjení, tak vyhraju. No. Takže takhle. Jako tady na té hře se ukázalo, že soupeř, jestli vidíte, tak soupeř zahrál docela dost věcí, které vůbec nic nedělají, že by ovlivňovaly tu hru. To znamená, jsou to nějaké enchantmenty, které jako toho moc nedělají, jsou to equipmenty, jsou to vracení na ruku, které jsou horší verze removalu. Před tu bytosti jsem znova zahrál. Teďka třeba jsem toho soupeře zabil díky tomu, že jsem měl ve hře dvě bytosti, které mohly útočit. A kdyby on místo toho vracení byly dvě klasické zabíjení, jako je třeba ten Murder, tak já bych ty dvě bytosti neměl a ta situace by byla úplně jiná. Takže tady jako se jasně ukázala, že to vracení do ruky je dobrý, když jste v tlaku, ale ne, když prostě je ta situace takhle nějak vyrovnaná a vy vlastně z toho nevytěžíte vůbec to tempo. No. Tady můžu zahrát tu lítačku za klasický mana kost. Za mě potřebuju ten balík, i když je celkem manově náročný. Jo, tady ten je dobrý. Že si soupeř teďka zahraje face down bytost. Nezahrál. Jo, ale vypadá to, že soupeř bude mít pěkný face down balíček. Ještě tady to je manováč. Jo, se zlepšuje, ten se taky zlepšuje. Mám úplně, tím, že soupeř nevyložil třetí zemi, tak mám hodně toho zabíjení, tak radši využiju ten Marder na to, abych ho zpomalil v tom rozjezdu. Protože už by mohl hrát tu face down bytost díky němu a tak on může zahrát teďka stejně. A třeba na to prohraju, protože bude růst tady ten nadávat mu na to žetonky. Ale tak co se dá dělat, no. Z těch ostatních věcí, co jsem mohl zahrát, tak jako to není tak jako žádný, co bych tam dal nějakou 3-2. Jo, tady ten je zrovna dobrý, protože tady tu bytost rád obětuju, abych zabil nějakou jinou, třeba tady tu ideálně, přestejně bych s ní nemohl útočit, tady to blokovat nebudu, protože ty bytosti mají levnej, většinou ten undiskajsovací kost, takže kdybych to bloknul, tak prostě mi ta bytost umře, soupeř se na to dá, že to nějak přežije mu. No, jelikož mohu zkusit soupeře přerejsovat, ale nevím, nakolik to bude možný. Ale stejně tady s tím blokovat nechci, no, takže uvidím, co se bude dát dělat. Prostě pátou zemi potřebuju tady na tohohle týpka, který ho zahraju a zabiju mu tady tu bytost. Tím pádem tady ty dva dvojky už nebudou hrozit tím, že když se otočej, tak by mi v tom kombatu vyhráli na třeba tou moji 3-2 nebo 2-2. No, to teďka je to zase další situace, kdy je pro mě těžký blokovat, ale já to stejně udělám, jenom nevím, kterou z těch dvou. Je totiž dost možný, že ta bytost to bloknu tu druhou, většinou lidi tu lepší dávají jako druhou. Tak uvidím, no.
Tady jako těžko říct. Potřebuji, aby ta bytost neměla větší obranu než dva, aby se vyměnila tady s tím. Další scénář, který mám naplánovaný, je takový, zahraju tohodle, obětuju tady toho, který, nebo ho obětuju tady tím, to ještě uvidím. No, je to jako celkem nepříjemný, to, co tam ten soupeř má, ale ještě tím, jak jsem si šikovně udělal, že moje bytosti nemůžou blokovat. Jo. No, teďka je to situace, že jestli soupeř má nějaký zabíjení, tak určitě tu hru prohraju. A pokud nemá, tak ještě se můžu udržet ve hře díky tady tomu, který sebou může vzít dvě bytosti. No. Tady to je dobrý removal, to komonovej. No, teď jsem přesně mrtvej. Kdybych hrál tady tu, tak to bylo podstatně lepší, no. Ale to se nedá nic dělat. Třeba nezautočí všim. No, jako tady je vidět, že soupeř prostě má dobrou křivku bytostí. A jo, ještě dostane lítání, takže mě zabil i na to, že ty moje bytosti vlastně nemohly blokovat, což byla z mojí strany určitě chyba, že jsem dal ten žetonek, ten suspekt tady na toho, který se mohl případně aspoň s někým vyměnit teďka. A pak tam taky rozhodlo to, že jsem prostě nedokázal ten board vyvíjet tak dobře jako soupeř. Jednak to bylo tím, že jsem potřeboval ty země na ty moje bytosti. A hlavně, že soupeř měl tak dobrou křivku kvalitních bytostí, protože tam, jak zahrál tu 1-3 za ty dvě many, tak to byla prostě lepší než všechno, co já jsem tam mohl dát. A i ty disguised bytosti byly prostě o to lepší, že se mohly proměňovat s tím +1/+1 žetonem, takže jsem ani neměl vlastně žádný pořádný bloky na to. Ale jako kdybych to hrál jinak, tak ta hra určitě byla hratelná. Bylo tam několik okamžiků, kde jsem to mohl udělat jinak. Ať už teďka zahrát tu 3-3, radši zabít mu jednu bytost. Tak pořád by to ještě bylo hratelný. Ale to je tak, no. Ten mečík je těžký prostě. Ale jako je dobrý po té hře to jako zhodnotit a říct si, co se třeba dalo udělat jinak a kde třeba mohla být ta chyba, protože někdy to mohlo být fakt už na začátku rozhodnout třeba to, jak jsem zahrál ve třetím kole ten Marder, místo toho, abych vyložil nějakou svoji bytost. Tak přesně tohle může být situace, která tu hru rozhodla a já bych si třeba pak na konci řekl, jo, tak nepřišly mi země a tak, ale většinou v té hře jsou možnosti, kdy vy jste tu hru mohli vyhrát a třeba jste si toho nevšimli. A nebo to mohla být, prostě stejně mohla to být správná play, kterou byste udělali. A třeba by nezměnila výsledek té hry, ale prostě byla by to správnější zahraná situace. A třeba v jiných hře by to rozhodnout mohla. Jo, teďka ten můj cíl je teďka dostat se na těch 5 man, abych mohl zahrát tady toho eliminátora. Případně tady toho uvidím, jestli budu hrát, abych třeba 4 Flying Vigilance, to je celkem fajn a ještě mu to přináší ty Investigate karty. Je to vlastně teďka ta bytost, kvůli který nemůžu útočit. Takže než cokoliv jiného, tak můj zabiju. Tady u toho je blbý, že s ním nechci útočit, abych ho tady s tím měnil, jako což bych asi stejně nechtěl, ale jelikož má tu schopnost, to tady mi přijde, čím více na ně koukám,
tím mi přijde horší. Tak nechci vyměňovat, protože bych přišel o ten survival na každém tom útoku, který je dobrý. A teď, ať se stane cokoliv, tak s ním stejně pojedu a vyměním ho rád i za tohodle. No, i když jako tady ten je, jako zase to může být potrava tady pro toho eliminátora, takže to ještě uvidím. Ale aspoň jednou bych s ním ještě chtěl zaútočit. Mě zajímalo, co má soupeř. Že tím, jak neznám ty instanty, co jsou v té edici, nevím, jestli tam jsou třeba nějaký karty, které vyrobí nějaký token, třeba instantně a tak. Tak tady s tím zaútočím, uvidím, co se bude dít. Zvláštní, že soupeř nic nezahrál, tak já zahraju tady toho morfa s tím, že příští kolo ho můžu otočit. A když ho soupeř blokne něčím větším, tak třeba můžu i vyměnit 2-1. Mm-hmm. Tady u toho, už teďka asi ta fáze hry, kdy chci hrát ten Disguise. A i přesto, že chci mít čistou manu na to, abych ho mohl otočit, tak i přesto já jsem tu zem dal pryč, protože ty země mi ještě přijdou a nechci jich mít moc, jako jenom kvůli tady tomu. Jsem zvědavý, jestli teďka, když zaútočím tím morfem, jestli to soupeř blokne, protože jestli ho, tak to bude hodně špatný, ale pokud by se bál, že tam mám něco lepšího, než je ta 2-1 bytost, tak by to mohlo být dobrý. No. Akorát tím, jak neznám úplně všechny ty karty, tak těžko říct, no, co se bude dít. Teďka v téhle situaci tady toho můžu vyměnit za 2 soupeřovy karty, pokud ho blokne třeba tímhle nebo tímhle. Aha. Zajímavý. Jo, když jsem měl tady toho otočit, abych mu dal víc damage. No, jakož tady u toho nemám, nechci nic obětovávat, tak ho vyložím jako prostě 3-3 za 5 man. Což je ta horší situace. Tady něco se děje, když na to kliknu. To jsou nějaký stopy, aha. To je drsný, ale teď... Trochu znervózňuje, že soupeř nic nehraje. Radši zaútočím bezpečně jenom tou větší bytostí, případně ji vyměním za trik, který zahraje. Kartu hrát nebudu, aby se bál. Tak, teďka nemůže blokovat, což je zajímavá volba určitě. Nevím, jestli je tam něco, co pracuje s těma suspect bytostma. Nebo jestli potřebuje prostě dát, jako teďka určitě v jeho situaci není výhodný útočit a vyměňovat damage, protože já jedu za 5, on jede za 2. Ale jako tím, že má hodně karet na ruce, tak to určitě má nějaký význam. Nebo možná si jenom neuvědomil, že ta bytost nebude moc blokovat, tak a chtěl to pak s něčím měnit, tak to takhle udělal. No, teďka je otázka, co teďka dělá. Přemýšlí, co si posílit tu bytost, nebo co jiného udělat. Mhm. Teďka je otázka, jestli tady to odmorfovávat. Protože soupeř bude vědět, co to je. Ale asi jo, protože když to blokne tím Griffinem, tak mu aspoň zabiju tady tu druhou bytost. Takže se to vyplatí a případně mu dám aspoň víc damage, než když se to vymění tady s tím. No, teďka ty země hrát budu. Jako pořád mám v balíku nějaký ty
tady ty Disguised bytosti, obzvláště tu, jak se otočí za těch 6 mana, veme soupeři 3 životy. Takže teoreticky tady ten, když dá soupeři 2 damage, tak tady ten ho může dostřelit. Tak teďka soupeř neutočí. Je to takový dost podezřelý. Tak já radši zahraju face down tady toho. A to z toho důvodu, že když soupeř udělá něco podezřelého, tak jako třeba kdyby tady tomu nějakým způsobem vzal ten disguise, což nevím, jestli v té edici je, možná jo, tak můžu tady toho otočit a doufat, že z toho otočení trefím třeba šok. Takže a z toho důvodu to hraju teďka před útokem. A soupeř se navíc může bát, že to je nějaká věc, která něco udělá, nějaký trik. A ta plí do... Plí. No, myslím, že teďka soupeř hodně lituje toho, že tady toho prostě použil tu schopnost. Protože už dávno si myslím, že by s ním rád blokoval tady toho třeba v tomhle kole. Taková otázka, jestli tohohle budu otáčet na konci kola, ale podle toho, co zahraje. Samozřejmě. Jinak, jestli se zbaví tohohle, tak uvidím, no. Že kdyby tady toho zabil, nedal nic na stůl. Jasný. Tak to je zajímavý tady to. Teď nevím, jestli je tam nějaký zabíjení. Jo, tak nemá nic. No, by mě zajímalo, co měl v ruce. Právě zase, teďka je ta situace, kdy on kdyby měl prostě v balíku normálně bytosti a zabíjení, tak by to byly věci, které on mohl zahrát. Protože dlouho nepoložil tu 6. manu, takže určitě to byly nějaký non-landy v ruce. A zase se tady ukazuje to, co jsem říkal. Ten balíček, pokud je ideální, je to dvojbarva. Možná měl třeba nějakou třetí barvu, ke kterému nepřišly ty věci na splash. Tak pokud je ten balíček dvojbarva a jsou tam dvojmanový, trojmanový bytosti, což v tomhle formátu evidentně není těžký, když je tam ten disguise, tak by měl co hrát, ale on několik kol vlastně nehrál nic, takže přičítám to, že nevyhrál i hodně tomu, že ten balíček třeba neměl úplně optimálně postavený. Jo, a zase se vracím k tomu návodu, o kterém jsem mluvil na začátku, že fakt takhle na začátku té edice je dobrý řídit se tím, mít fakt jako křivku bytostí a removalu a prostě ty hry pak vypadají tak, že vám nezůstávají karty na ruce, který pak nemůžete zahrát a kvůli tomu vás soupeř přejede i nějakýma prostě úplně obyčejnýma bytostma. Jako teďka za 3 many 2-2 třeba zase rozhodla hru. Což jako není úplně ideální situace umřít s kartama na ruce a mít proti sobě tady to. No. Teď zahraju tohle, protože potřebuju černou a příští kolo můžu hrát. No, tohle bych dlouho neotočil, ale jestli si líznu jednu černou, tak ji otočím. Takže ji tam nechám. Teďka tahle hra, tak ten scénář je takový, že potřebuji vyložit tohle draka. Takže... Takže si ji tam nechám. Přestačí jedna slompa k tomu, abych ho mohl otočit, protože se otáčí za tu hybridní modrou. Jo, jako čím dál tím víc mi začíná připadat, že konkrétně v téhle edici je ta obrana jedna, může být fakt jako potíž. Tak jako nemůžu tady útočit ničím. Můžu tady hrát Disguised bytosti. A teď je to právě dobrý v tom, že tady to mi najde ideálně tu černou, takže budu mít na ten Marder a pak další manu tady na toho draka. Jako je smutný, že on asi bude mít nějaký zabíjení na něj, ale jako... Smutný pohled. To se úplně říká asi, co to je za týpka, že...
Už se hodil třikrát Marder, to bude nějaký začátečník. Tak. Jako jestli teďka dostanu zase tím discardem dalším, tak budu smutnej, ale jako jinak se ukazuje, že soupeř prostě hraje špatný karty, jak, nebo jako karty, které neovlivňují board. Tady to nevím, jestli je vůbec schopný získat tolik životů. Stejně tak tohle jako není úplně dobrý asi. Většinou ten discard totiž není tak dobrý v tom formátu. Většinou, protože to neovlivňuje zase vůbec tu situaci na stole žádným způsobem. Jo. Teďka můžu zahrát tady eliminátora a začít útočit. Což asi chci. Je smutný teda, že budu zabíjet tady 1-3 za 1-4, ale jako dělám to z toho důvodu, že chci útočit v téhle hře. A tady ta 1-3 mi fakt negovala tady ty dvě bytosti, které prostě nemohly útočit. No. Takže radši budu dávat nějaký damage soupeři. S tím, že vlastně karetní výhodu tady nějakou ještě mám a jestli on nebude mít removal na toho draka, tak ten tu hru úplně jako sám rozhodne. Jo, má ještě trample, to jo. Tak to je docela fajn. Tak jako má dost. Má dost tady toho life gainu, ale nevím, jestli je vůbec jako schopný získat těch pět životů. Tak teď uvidíme, jestli má zabíjení. Budu věřit, že nemá. A jinak, co se týče tady toho útoku, tak ten byl vlastně free, protože za tohle bych to asi jako nebyl, no, protože za toho bych to vyměnil, ale on se bojí o tady tu kartu, která má velký vliv na hru. Co se děje. Jako ten efekt je dobrý, soupeř potřebuje ještě získat jeden život. Že potřebuje, aby mu přišla do hry ještě nějaká bytost. Jako v téhle situaci to on s nima útočí, protože o ně stejně přijde příští kolo, když o tu 2-4 nepřijde. Takže jako je otázka, a nevím, jestli je tam něco, co by dokázalo toho draka dostřelit. Tady právě je jako vidět, že jak neznám ty karty v té edici, tak třeba kdybych věděl, že tady v té kombinaci nejsou žádný karty, které by mohly toho draka dostřelit, což jako vím jediný o tom, že tam je ten špatný, nebo že je tam ten enchantment, který dokáže zabít bytost, která dostala zranění v tomhle kole. Ale tak kvůli tomu jsem to neblokoval, tady tu 2-4, protože ten drak, jestli si jednou zaútočí, tak mu to zabije 4 bytosti. A jo, dokonce může zabít všechny. To jo. Ten je dobrý, ten dráček. Co si budeme povídat? Myslel, že můžu jenom jednu kartu, ale já můžu vlastně libovolný počet karet odstranit z toho hrobu. A nemusím ani platit manu, tyjo. To je dobrý. To je dobrá karta. No a teď je otázka, jestli on může mít nějaký hromadný zabíjení. Jo. Jako ta situace je taková, že pokud by ho měl, tak radši si tohle nechám na stole, abych tam měl aspoň něco. A zahraju jenom tohle. Protože ta moje převaha je tak velká, že si můžu dovolit hrát kolem nějakého hromadného zabíjení. Nebo něčeho takového. Jo, tady je zase dobrá ukázka toho, že jak vypadala ta hra, že soupeř zase hraje karty, které
jako vlastně nic nedělají. Tady to nic neudělalo, přidalo to pár životů, ale to jako za kartu to nestojí. Já zabiju největší bytost, jsem se trošku obával, ale tak může se stát. To jo. Jedna trojka, tady ty dva moje chudáky drží zkrátka, no, což je teda. Ale ten murder na ní používat, to jo, asi nebudu. Je to smutný, ale nechám tady kluky pomřít. Teď už je asi čas, kdy můžu útočit, jako dva damage jsou v pohodě, dostane za 6, bude mít 9. Zahraju tady toho s tím, že si nechám na ten transmut, nebo můžu zahrát oba, no. Zahraju radši tohodle. Normálně pořád budu hrát kolem nějakého toho plošního zabíjení, protože i kdyby on teďka něco zahrál, tak dostane to za 2, bude mít 7, já tady dám vlastně 2 bytosti v jedný a budu mít zabíjení na tu jeho bytost, takže tam je to v pohodě. Tak jsem tady zpátky se svým balíkem. Uhrál jsem nakonec 6-3, nenahrával jsem všechny zápasy, aby to nebylo tak dlouhý, a oni se tam pak ty situace opakovaly a vlastně ta gameplay byla taková jako trošku kostrbatá tím, že je to první balík. Prostě ten první draft je stejný jako palačinky, jako ten stejně se prostě nepovede většinou. A k čemu jsem ale došel? Tak hry, které jsem vyhrával, tak hodně byly ovlivněny tím, že soupeři hráli karty, které vlastně nic nedělali. Byly to karty, které prostě neovlivňovaly bytosti, neovlivňovaly situaci na stole a soupeře to pak stálo karty a zabil jsem ho prostě 2 dvojkama, který jsem vyložil. Hry, které jsem prohrál, tak ty byly ovlivněné mýma chybama, které jsem dělal, že jsem jako správně nevyhodnotil, jestli mám útočit nebo blokovat. Nebo respektive jako neměl jsem si zabíjet svoje blokery tím, že jsem z nich dělal ty suspect bytosti. Co mi přijde hrozně důležitý v té edici, tak jsou dvojdropové bytosti, protože se potřebujete té hry účastnit vlastně od začátku. A když pak hrajete za ty 3 many 2 dvojku, nebo těch je v té edici plno, takže na 3 manách jako většinou něco zahrajete. Přijde mi, že radši než nějaký 3 dvojky nebo takové bytosti s nějakou schopností, která není třeba až úplně tak klíčová, tak radši tam dám nějakou tu disguised bytost, která pak má mnohem větší efekt na tu hru, že třeba v late game jako můžete využít to líznutí karty nebo nějak otočit damage race a tak. Takže to jsou moje poznatky. Co se týče jinak toho základu brát zabíjení a brát bytosti, tak určitě se to jako ukázalo a potvrdilo, že to je fakt dobrá strategie. Takhle do začátku určitě porazíte tím lidi, kteří prostě hrajou karty, který jako fakt nic nedělají, jsou špatný. Třeba to zkoušej, jo, chtějí si vyzkoušet ty synergie, ale moc to nezvyšuje ten win rate na začátku toho té edice, protože nevědějí, jak správně ten balíček nadraftovat. Tak jinak, jestli jsou nějaké změny, které bych teďka po tom, co vím, udělal, tak bych se snažil mít v tom balíku určitě víc dvojdropů. To znamená, když bych ten balík stavil znova, tak jako hrál bych teda tohodle, který mi přijde špatný, ale asi by byl lepší než ta 3 dvojka, kterou měnit. Co se týká jednomanových bytostí, tak ty bych, jako ty mě moc nepřesvědčili, kromě jedné lítačky, co super zahrál za manu 1-1. A jo, jinak ta edice vypadá pěkně, hodně díky tomu, že tam jsou ty clue tokeny a že tam jsou ty bytosti s tím disguisem, tak je větší pravděpodobnost, že se budete účastnit té úvodní fáze hry, to znamená, budete mít ty za 3 many, i když budete mít třeba color screw a jenom jednu barvu many, tak vždycky za ty 3 many budete mít co vyložit, což si myslím, že by ty balíčky tak postavený být měly.
aby se účastnili té hry. Důležitý jsou dvojdropy. Obrana jedna v téhle bytosti mi nepřijde, v téhle edici mi nepřijde až tak jako dobrá, ale jako když nemáte nic jiného, tak co tam dát, jo. A tak uvidíme se u dalšího draftu, tam už věřím, že budu vědět víc. Teďka jsem chtěl hlavně demonstrovat to, o čem jsem točil, teďka to svoje poslední video, že když draftujete, tak opravdu dbát na manovou křivku, to se ukázalo i v těch hrách, že je hrozně důležitá, dvojdropy, trojdropy, brát zabíjení, což jako já jsem nějaký nabral, a nebrat karty, které nic nedělají vlastně a by... Některý ty soupeře jsem přijel fakt jenom tím, že jsem vykládal bytosti, měl jsem zabíjení, nějak jsme to poměnili tím, že on zahrál karty, které nic nedělali, namísto nějaký třeba 2-2 bytosti, tak díky tomu jsem vyhrál. A tak jo, jestli se vám to líbilo, dejte určitě komentář, můžete odebírat můj kanál a těšit se na další videa a přeju, ať se draftování daří.